Ahoj Freak, zdraví vás Defy u speciálního videa na novou kolekci The Sims 3 filmové rekvizity. A za malinkou chvilku už uvidíme načítací obrazovku. Už ji vidíme. A abych řekla pravdu, tak pro mě bylo dost těžký se rozloučit se starou načítací obrazovkou Tropického ráje, protože ta se mi líbila snad asi úplně nejvíc, po obludku myslím. A něco málo si o filmových rekvizitách přečteme. Mě vždycky hrozně dlouho trvá, než zjistím, k čemu vlastně jaká určitá kolekce je, kromě Dieslu. Diesel byl čistě jenom o oblečkách a proto se mi taky ta kolekce líbí nejvíc. Tady to bude taky o oblečkách, ale takových jakoby zvláštních. Každopádně, co se nám tady u toho píše, přeneste všechen lesk a slávu Hollywoodu přímo do domovů svých simíků pomocí kolekce filmové rekvizity. Připravte scénu pro další jedinečné příběhy pomocí tematické výzdoby, nábytku a oblečení, které jsou inspirovány kultovními filmovými žánry. Vyprávějte příběhy maskovaných mstitelů westernových kovbojů a kovbojek a nechte se inspirovat k tvorbě výstředních hororů pomocí širokého spektra položek od strašidelné postele, připomínající kryptu po klasický Stetson, to nevím co je. Obležte své simíky jako hvězdy filmového plátna a proměňte jejich městečko v město celuloidních snů. OK, tak já asi budu hrát tady v tomhle městě, střihnu to a pak se podíváme na ty nový hadry. A jajsp. Tak, vygenerovala jsem si náhodnou siminku, vygenerovala jsem jí i náhodné jméno, jmenuje se Aloisie Smětiprach, dobře, jak chce. Každopádně koukám tady ještě do návodu, kdy vlastně prvky a vlastnosti, přehled nám říká, že se móda a výzdoba rozděluje do třech oblastí a to jsou komiksové trháky, výpravné westerny a strašidelný styl. U komiksových trháků tady máme, ať už vytváříte maskovaného hrdinu nebo záludného padoucha, váš simík bude vypadat úžasně v řadě přiléhavých a stylových kostýmů, včetně mocné a tajemné lamy z Ligy spravedlnosti. A výzdoba. Vytvořte doupě nebo tajnou skrýši vhodnou pro maskovaného hrdinu nebo jeho úhlavního nepřítele pomocí soch, památných předmětů a dalších položek inspirovaných nejslavnějšími filmy o komiksových hrdinech. Váš simík může dokonce používat i novou sprchu ve stylu telefonní budky, ve které se bude připadat jako superhrdina s tajnou identitou. OK. Tak, já si myslím, že prvně se vrhneme na vlasy. Co jsem se teď právě dozvěděla od Adíka je to, že nové oblečky, nové kostýmy jsou i pro teenagery a děcka, takže na ty určitě mrkneme taky. Já si to tady vysortuju podle té kolekce. Pojď sem. Tak. To je ono. Máme tři nové účesy. Wow. Cool. I love it. Ten se mi líbí, fakt se mi líbí. Což jako je překvapení. Tak jako je rozcuch, to je podle mě do hororu nějakýho. A tady máme nějaký třetí, to je ještě větší rozcuch, pane bože, takhle vypadám já po ránu. nejsem si jistá, asi nejdřív ukážu holky, pak ukážu kluky a pak se vrhneme na týny a pak se vrhneme na děcka. Jejsp, tak nechám jí asi tenhle. Nechám jí asi hnědý vlasy, necháme. Trošku ještě tady s barvem obočí, aby nevypadala. Ona je hezká, docela pěkná baba. Aloisie, nebo jak se jmenuje. Bože můj, jaký jméno. Tak. Oblečky si stejnak vysortujeme, pak co se nám tady píše o strašidelném stylu. Je fajn, že už to takhle máme nakliknutý. Móda. Vyděste sousedy svých simíků pomocí žertovně strašidelných kostýmů. Gotické oblečení zahrnuje výběr v hrůzostrašných barvách, například v černé a krvavě červené, z doplňky, jako jsou viditelné stehy a spousta trhlina děrjový, které vám dodají ten pravý vzhled oživlé mrtvoly. Wow, jubiaj! Výzdoba. Vaše simíky čeká skutečná hrůza v tom pravém v tom správném stylu. Užijte si děsivou zábavu při zdobení domovů vašich simíků pomocí veselé hororové výzdoby, včetně strašidelné knihovny, dveří z pavučiny a baněk s tajemným obsahem. Nové účesy, klobouky a helmy.
Završte filmový vzlet svých simíků pomocí řady dechberoucích pokrývek hlavy a účesů od okřídlené hrdinské helmy přes složitý gotický účes až po přízračný závoj. Vaše simíce budou připraveni na detailní záběr. Pak se ještě přečteme ten western. Já se ještě teda teď takhle mrknu. Abych něco nepřehlídla, že jo, vždycky něco přehlídnu. Určitě ještě něco musí být tady. Já chci ty klobouky vidět. Samozřejmě, že tady jsou, že jo. Samozřejmě, že tady jako jsou. Mám to vysortovaný? Halo? Halo? Už. Tak, kloboučky, dechberoucí kloboučky. OK, péro na klobouku. To měla dekonc Gaginka někde taký péro na klobouku. Takže těch účesů je tady opravdu víc, tady další. A já tam nevidím to péro. Jeez. I want to see that. Hezký, hezký pérko. Tak, tady jsou ty závoje. Wow. Cool, cool. Další závoj, asi. Vypadá to strašně divně. Vypadá to strašně divně. Tak, tady už máme nějaký ty různý blázněviny. Dobře. Ten diamantík uprostřed je hustý. Tak, další blázněviny. Divočiny. Oh my god, to vypadá jak z medievalu. Hustý. Okay, okay. Wow, tohle se mi líbí. Tak, šup na další blázněvinu. Ježišmarja. Dobře. Já si myslím, že to bude i docela opepření k dodatku roční období, protože pokud někdo bude slavit, i když oni tam jsou přednastavený, ty kostýmy halloweenský. Každopádně Halloween by byl fakt super, kdyby se to mohlo zakomponovat tady do tohohle a předvytvořit si nějaký kostýmy a uložit se, aby se za to ty semíci převlíkali. No určitě nějakým způsobem se to bude moc dát vymyslet. Ah, oh my god. Fuj. Hnusný. I'm so scared. Tady je vidět mozek. Oh. Vlastně se mi docela i líbil. Ten je takový fakt zvláštní. Já ji ho nechám, mě se líbí na ní. Ještě si to hodí tím očím, jak má. Fajn, fajn. Tak, jdeme na ty oblečky. Už se nebudem zdržovat. U triček máme normálně tady nějakou takovouhle zvláštní něco. Ve víc barvách. To spíš vypadá jakoby na western tady tohle. Kalhoty, kalhoty, kalhoty. Šup, šup, šup. Tohle je taky asi westernovský. A tohle asi bude podle mě taky. Dobře, dobře, dobře. Co boty, co boty? Jsem zvědavá na boty. Docela tady toho je dost, což se divím. Tak tyhle tady máme. Kozačky. Jepijaj. Další. Tak tohle jsou naprosto livový. I love it. Wow. A už jenom kvůli těm botám bych si tu kolekci koupila. Já jsem fakt šílenec. Každopádně ta kolekce stojí teď 399, pro komu se to zdá drahý, tak ať si počká určitě na slevy, já si myslím, že 100% budou. Ty kozačky jsou úplně awesome. Tak, pak tady máme další. Další úplně luxusní boty. I love it. To jsou spíš nějaký holínky, ale fakt jsou hezký. Další hustý. Wow. OK. Pak tady máme nějaký doplňky. Já si myslím, že ji nejdřív stýknu, než... Doplňky žádný. Nevadí. Tak, máme tady spoustu dalších kompletů. A přečtu vám ještě poslední věc o těch westernech. Výpravné westerny, móda. Zdá se, že je čas sehnat si nový ohos. Díky zdobeným koženým chráničům na kalhoty, dokonale padnoucím vestám a zdobeným šatům ve viktoriánském stylu budou vaši simici vypadat, jako kdyby právě vyšli ze zaprášené westernové hospody. Výzdoba. Vytvořte v domovech vašich simíků atmosféru přátelského pohraničí, která říká ránko, parťáku.
starý nábytek jako dřevěný toaletní stolek a útulné houpací křeslo vnese do vašeho, do světa vašich zimíků klasický westernový styl. Ok, that's it. Konec čtení. A jdeme na ty šaty. To byl asi westernovský. Jajsp. Ty kozačky k tomu. No. No, no comment. Myslím si, že ty šaty jsou strašně fakt super propracovaný a určitě se s tím vývojáři dali práci. Líbí se mi i ty rukavice. Wow, cool, cool. Není to nic odfláklýho, je to hezký. Šaty úžasný. Opět mi to připomíná malý ženy, tyhle ty šaty. film. Tak, šatečky. Nice, nice, I like it. Další. Awesome, awesome. A zase ty rukavičky má úplně úžasný. Ty boty jsou teda fakt skvostný k tomu, lady. Tak, tak tohle to už je docela drsné. Tak je, jak vypadá jak domina nějaká. Těch kadrů je tam fakt šíleně moc. Ok. I like it. Další šaty. Wow, hustý. Gotický. Další. No tak to vlastně ne, jako. Nějaký jako divný. A tak tady už máme nějaký pro ty superhrdiny. A šíleně se mi to líbí. A myslím si, že zase o ty hadry se hodí, třeba tyhle se budou hodit do showtimeu, kdy mě můžou vystupovat simíci na koncertech. So cool. Další hadry. Super. Fakt super. Strašně se mi to líbí. Je to skvělý oživení do hry. Netušila jsem, že... Bál jsem se toho, že se mi to nebude líbit, ale jakmile prostě tam je tolik zvláštních zajímavých věcí, tak já už netka si to přiřazu prostě k jakému dodatku by se to mohlo hodit, ty oblečky a tak. A myslím si, že to je fakt super. Co dělám? Tak jo, tak to zkusím takhle zbarvit třeba. Wow, hustý. K tomu se hodí ty boty, přesně k tomu se hodí ty boty. Ok. Tak co tady máme dál, ty byly poslední. Tohle se mi taky líbilo, co ji necháme. I když stejně já se chci podívat, necháme jí tohle, to se hodí přesně k těm bodkám. Přesně k tomu jsou ty bodky. Podíváme se ještě na formálně, jestli tady náhodou něco nemám. Tady bylo asi stejný ty šaty. Shut up. Ještě ne, tam bylo něco. Co to máš byla sama? What the fuck? Prostě musíš mít nějaký tyhle. Tyhle jste nevím, jestli tam byly. Asi jo, asi tam byly. Na spaní nějaký noční úbor nemáme. Tak, sportovní tady asi nebude. To jsou tady tlosty westernský. A vypadá, když má velký ušiska. Plavky, nope. A oblečení na ven taky nope. Ok, tak jo, tak já jdu... Tak já jdu postavit nějakého chlapce. A vytvořila jsem náhodné osmíka, dala jsem náhodné jméno opět, jmenuje se Děsislav Přívejš. Oni chcete zabít s těma jménama. Já mu dám tady jiný skin, protože se mi ty simíkovský, ty EA-ovský nelíbějí. Ale proč ty blbečku máš náušnice? Já nesnáším, že mají kluci náušnice v uších. Že to je absolutně hnus. Tak, nevadí. Tak, jdeme sortovat. Má fialový oči, on se na mě kouká. Bože můj. Říkejte mi, že nejsou žádný vlasy. Jakže normální nejsou. I don't like it. Tak. Klobouk, ten asi nemůže chybět. Masky. Juhu, Maria. To mi připomíná... Panu a netvora, nevím proč. Wow. Je to králíček, je to ve tvaru králíčka. A trošku to vypadá jak Robocop. Tady máme mozek.
to mají i Siminky a tady je Jošušmarja, nějaká úplně divná čepice. No a bych řekla pravdu, tak pro kluky tady toho teda fakt nic moc není, já nevím, co mám vybrat, takže a mu dám králíka. Nebo mu dám tohle? Dám mu tohle. To není tak, není to tak strašný. Dám mu tohle. Mě by zajímalo, kde jsou teda ty jizvy. Tady máme nový vousy u kluků. Kuku. Ale já chci ty jizvy. Ty realistický jizvy. My jsme ho slíkli. No, dáme se podívat na oblečky. What? Halo? Tak ono, asi než se to načte, tak to bude trvat. Já jsem se oblíknout, to trvá. Tak, nic. Kalhoty? Nic. Komplety tady určitě budou, ale já potřebuji prostě... Kde oni mi to psali, že já to mám? Stehy a spousta trhlin a děr, doplňky. A tak teď nevím, jako jaký doplňky. Asi možná myslela jenom na oblečení, což mě docela mrzí, mohli udělat něco fakt, co by se dalo dát místo, jako jsou pyhy, tak aby tam udělali jako jizvy a tak. Tak, jdeme na ty komplety teda. Trošku jsem zmatená. Westernový oblečky, fakt vymakaný. Další tu máme. Taky ze starý doby. Oh my god. That's so fucking weird. Oh my freaking god. Fine. That's cool. Neměl to o sobě náhodou, prosím, Minky. Awesome. Dobře, no. Tady vidíte, že je úplně jasný, že Simíci opravdu nemají pohlaví, asi, protože to vypadá jako... No, to je jedno, nebudu to řešit. Koukej se na mě malí děti. Tak, tady máme něco ze Star Treku, vypadá tak. Zase super hero. Miluju ty barvy, že to je takový fakt hezký. Další. Co jsi s králíčkem? A poslední máme tyhle. Jak nějaký robot. Robot. Já mu dám asi... Pojďme na to s tím králíkem, já mu dám tyhle. Ježišmaro, všechno je šílený. To se dělá na boty. Tak. Kluci mají taky docela dost bot, dost kozaček. Moc kluků, co kozačky nosí, teda neznám. Tohle jste se mi líbí. Woohoo. Zvláštní. Další. Tohle jsou fakt vyloženě jenom asi tady k tomuhle úboru. Další. A myslím si, že taky Oh my god! On má bambule! Fajn! Cool! A myslím si, že tohle takhle taky už... I tohle ty hadry se budou hodit do dodatku do budoucnosti, protože... Jop, takhle švihle tam budu prostě oblíkat své simíky, aby byly fakt co nejujetější. A totálně budou ujetí. Doplňky žádný, takže já si myslím, že... Já nevím, kde bych, ve vzhledu bych mohla vlastně hledat, tady bych mohla hledat make-up. Tady to někde musí být všechno, tady to fakt všechno někde musí být. Chci ty jizvy. A nemám to tady. A není to tu. Nic tu není. Nic tu nemáme. Možná uholek? Ne. Ah.
Nope. Nic to není. Tetování. Nový. We know. Ne. Nope. A tady? Nope. Holy God. Nope. OK, tak jo, tak jdeme se zase, já to střihnu a jdeme se podívat na teenagery. A mám tu dalšího simíka origami Popelína. A vlastně si myslím, že asi nějaký jiný podle mě pro týny nebudou. Budou prakticky úplně stejný. Mrknu se rychle na hadry, aby jsme se ještě dostali pak, protože už teď si myslím, že docela dlouho nahrávám. A chci to sfouknout do jedné části. Ty hadry asi budou prakticky stejný, jak vidím, takže ono nemá vlastně smysl to řešit. Já si myslela, že třeba budou jinačí, ale asi budou jinačí pro děcka, ty budou mít nějaký spoje specifičtější, jenom jsem to chtěla zkontrolovat, kdyby náhodou. Takže uděláme z Popelína na děcko. Zmenši se. Ahoj. Vzhled, ne, vlasy. Jubiuj, cool. Tak. Vysortu, šup, rekvizity. Máme tady tyhle ty dva. Nějaký. Co to je? To má být jako liška? Asi jo. A tady něco druhýho, to je jako Batman. I don't know. A oděvy? Nic, komplety? Dva jenom, čekala jsem víc, no tak to je takový, to je halloweenský podle mě. Ty žabky, Popelíne. A tohle, to možná ještě můžou být i plavky, si myslím. That's cool. Je, ještě jsem chtěla boty. Ježišmarja, jedny jsou. Lepší než ty žabky, jo, líbí se mi to. Myslím si, že fajn. A změníme Popelína na děvče. Promiň, co z toho provádíme za strašný chirurgický procesy. Tak, myslím si, že jméno křestní origami se hodí i pro děvče. Uděj ze sebe holku. Uděj nám radost. To už jsi holka? Aha, tak jo, pardon. Vlasy? Vysortujeme jenom tyhle. A tady jsou úplně stejný. Úplně stejný. Asi, tyjo, je to fakt holka? I don't fucking have shit. To je kluk. To je holka. Tam budou podle mě úplně stejný ještě i oblečky a už mi fakt... A mě to ani asi nepřekvapí. Jo, dobrý, máme tady jedny nový šát, strašně se mi líbí. Wow, taky temný. Ok, já si myslím, že tak tohle asi bylo všechno, doplňky zase nemám žádný. A já rodinku někam ubytuju a ukážu vám ještě objekty. Jajsp! A nacházíme se v Monte Vista, kde jsme ukradli barák jedné paní, to nikomu nevadí. A ten barák se mi strašně líbí a už tady někde v obýváku jsem... připravila prostor pro nové objekty z kolekce filmové rekvizity. Tak jdeme to prostě prolézt. Podíváme se na nové věcičky. Tak. Tady mám já. Koupelna vše v jednom. Co? To je nový? Koupelna vše v jednom. To je fajn. To je pákaně budka. OK. Cool, 4000, fakt to je páka děbutka. Tak tady tlosto prostě, že jo, to přišlo už s tropickým rájem. A tady máme dvakrát to v novém provedení, což je super. Tady tlosto je právě jako ta telefonní budka, to jsem vám o tom četla. A wow, já si myslím, že se to určitě bude hodit. 4000. Fajn. Píše se nám tady o tom něco strašně vtipného. Dostanete ručník zdarma. Fajn. Spotřebiče? Žádný.
Povrchy ty určitě budou, ty musí být. Tak, bar, salone, sal. Saloné sal, ten se mi líbí. I like it. Je to tam menší bar. What is that? Pavučin konferenční stolek z maru. Tak ten je fakt takovej hodně zvláštní. Si myslím, že bych na to položila a knížku a ty nožičky by se jaksi zhroutily, ok. Odkládací stolek. Něco se hodí tak do obludka, bych to tak viděla. Pro čarodejnice. Wow, hustý. Jídelní stůl, plány a spiknutí. Když sezvete všechny své poskoky, abyste pronesli slavnostní řeč a pohostili je ve svém sídle, potřebujete stůl, který je dostatečně velký a působivý. Jídelní stůl, plány a spiknutí. To požadavky dokonale splňuje. Je tady v různých barvách. A líbí se mi. A tady je zase s králíčkem. A určitě se zase hodí do budoucnosti. Wow. Další stolek konferenční nějaký. Oh my god, this is so amazing. Tohle je fakt plně luxusní. Šíleně se mi líbí. Hustej. Jak stojí na těch špicích. Wow. Stolní mapa zločinnosti. Ještě tady je v jiných barvách, tak tohle je úplně nádherný. Wow. Hustý, líbí se mi to. Tak, jdeme dál. Pohodlí, rustikální houpací křeslo. Je krásně udělaný. Trůn dobra... What the fuck is that? Trůn dobra i zla. Usedněte do čela města s trůnem hodným skutečného hrdiny nebo padoucha a dokonale se hodí pro poklidné přemítání nebo přádání ďábelských plánů. V každém případě dodá sebe důvěru vašim spolupracovníkům a zase strach do srdcí vašich nepřátel. OK. Takhle nám vypadá. Zase v různých barvách. Mně se líbilo asi nejvíc tady tohle. Ne. To modrý. Jo. Tak, další. Hustý, líbí se mi to. Jídelní židle zvěrové krucánky. Tady další, jídelní židle je zase hororová, že jo, asi pravděpodobně. Wow, cool. Amazing. Děláme se s tomu nějaký jiný styly. Come on, bitch. To je katastrofa, než se to přebarví, jako opravdu. Už. To se mi taky líbí. A barová židle. Westernská. Jebe jají. Postel. Ta postel nevím, jestli něco dělá, něco psali, že dělá, ale podle mě nic dělat nebude. Místo posledního odpočinku. Já si myslím, že nic nebude dělat, protože už to napovedeme kusu pevného kamena. Další postel, ta je taková temná. Ale docela se mi líbí i... Nothing special. Tak a tamhle ta... What the f... A co tadle? To se dá taky takhle různě přebarvit. Dobře, dobře. Já ty postele smažu asi. Nemyslím si, že by k tomu byla nějaká nová interakce. Nothing. Tady máme bar, to už jsme viděli. Osvětlení. Oh my god. Hustý. What the fuck is that? Super parádní vitrína na kostýmy. Super paprsko met. Wow. Úžasná lampa, jako fakt. Úžasný osvětlení. Tak, tady se máme poprskomet. Atypická trojice. Pojďte sem, atypická trojko. Wow. Jak to je na tak... ta modrá je na ruce, tohle je na něčem... Co to je? A tohle je taky zase na něčem jiném. Zase zvláštní. Atypická trojice, ano, přesně tak. Ano. Tak, co tady máme dál? Obrazy.
potřebujeme prostor. Tady vedle tohohle chlap. Víš co, chlapku, běž pryč. Tak. Takhle to krásně ukážu. Saloon. Nějaká ruka. Ta. Očička mozky. A Bůh ví, co je v těch dalších těch. To nechce nikdo asi vědět. A tady něco obr velkýho, co se mi sem obr nevejde. Uděláme si prostor. Hele, postav se. Ještě mě, neserč. Ono se to nechce. No tady je venku ještě to. To se mi líbí, ten barák se mi strašně líbí. Tak. To má být jakoby a pozadí, že jo? Kulisa. Tak, tady máme koníky. A tady máme zase závěs nějaký. Ty nemůžou chybět, že jo? That's kind of it. Skříně. Šup. První. To asi nebude skříň, že jo? To nebude skříň, že ne? To je knihovna. Hyperšatník. Opravdu. A tohle je co? Šatník, stančírny. A tohle je poučina, strašidelná knihovna. To strašidelná knihovna se mi šíleně líbí. Hustá, fakt hustá. Tak a tohle je taková moderní skříň. OK. Strašně se mi líbí ta skříň. Tak tohle to vymažem. Pro děcka doufám, že nic nebude. Je tady něco pro děti? Teď tady je Hitler, panebože, pro děti? Why? I'm kidding. Tak, auta. Wow. What the? Oh my god. Jsi mobil. To je Batman mobil. Tak jdu cheatovat. Omlouvám se, jestli jsem příliš nadšená, ale... Batmobil. co dělám mluv, abych co on, že jo? Jako debil. Kolik to stálo, to auto? Už na ně máme. Máme dvě nový auta. Mluv, abych on máme zaplý, takže to můžeme postavit kdekoliv. Wow. Fuck yes. Uchvatný. Totálně uchvatný. Kolik že stojí? 200 000. Ať už slyšíte vstříc zločinu, nebo máte nějaký právě za sebou, Simmobil vám poslouží dokonale, je to plně vybavené a na míru postavené vozidlo pro stylové a technicky zdatné simíky. Když v něm vyjedete do města, budou si o něm všichni povídat široko daleko, tak to se fakt nedivím, takže úplně nádherný, dokonalý a wow. Zkusíme se podívat ještě v jakých je barvách. Je naprosto dokonalý. Tak, ještě tady máme superstřel mstitel. To je taková trošku asi jiná kategorie pro superhrdiny, ale tak jakože jo, proč ne? Zkusím z něj barvičky. No, já si myslím, že se na tom asi bude moc dát jezdit. Nečekala jsem, že by tam byl... Oh my god. I'm amazed. Pro zvířata nic nemáme a tady taky už nic nemáme. Co ještě by tady mohlo být? Jsou nějaký ty dveře, ne? Nový. Musím to vystartovat, abych fakt něco nepřehlídla. Jajsp. Tak. Smažeme asi tyhle hlavní. Máme tady tyhle strašidelný. Já si vypnu tohle, protože ono to zlobí pak. Tak. Wow, takhle jste jsou hustý. Tak, westernský. A tyhle. A mě by zajímalo, jestli tyhle sty nám možná něco budou mít nějakou interakci zvláštní. Uvidíme, je tady nový krb. Na ten se taky mrknem. Wow. Ten je fakt hustý.
Zatím jsem z toho docela dost nadšená. Okna máme nový nějaký? Co to je? Okna nemáme nový. Takže tady už asi opravdu nic hledat asi ani nebudu. Možná tady jsou nějaký nový pokrytí. Ne. Stropy, ne. To už není. Tak zkusíme jenom si vzít smíka. Takže si nic není. Ne! Ne! Ježiš, ježišmarja. Tak, jde s tímhle? Jde s tímhle nastavit barvu laseru. Vánoční osvětlení domů to nechci. Nastavit barvu laseru, tak dáme třeba modro za oranž a purpurovou. Proč? Why is that? Aloisie, běž, směti prachová. Aha, tak takhle se tady chodí. Tak jo. Poprosila bych všechny účastníky tohoto speciálu, aby se dostavili. Ať už si připadají jakoliv uchylní. Dáme chlapce nebo holku, já už nevím. Holčička to asi nakonec je. Tak, se nám hezky ukažte. Pojď sem, stoupni si tady. Otoď se, tak. Já si vás asi vyblejsknu ještě. A... doufám, že se vám ta kolekce líbí, tak jako já jsem z ní docela nadšená. Myslím si, že to hodně okoření hru a ty oblečky jsou super a wow. Líbí se mi tam několik objektů a i ty dveře jsou super a strašně mě to láká už, aby byl ten dodatek do budoucnosti, abych si tam ty věci třeba dala. A já si myslím, že to je tak asi všechno, že jsem ukázala vše, co tam bylo. Doufám, že jsem nic nepřehlídla tentokrát. Pokud se vám to video líbilo, dejte mi palce nahoru, nebo si mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte. A mějte se úžasně, skvěle, krásně. A ahoj! Hrajte The Sims! Ahoj!